Čau lidi, je tady Porty, já si tam u dalšího videa, tentokrát je to další video z minihry Bed Wars a je tady se mnou Macko. It's a prank! Ano, a jelikož dlouho nebylo Bed Wars, tak jsem se rozhodl natočit a s kým jiným než, ne, s Mackem. Tak, my jsme v aréně, je to mapa, která se jmenuje jak? Candy Land, nebo jak se to jmenuje? To je Candy. Candy. It's a prank, it's only Candy. Jenom Candy, ok, Mačko. It's easy prank, easy peasy, bacha na to. It's not prank, hele, on mi tady bere bronz. Tak Mačko, řekni nějaké rady tady, mě fanoušci furt píšu, že mám stavit postele jako je chujoviny a prej jsem blbec v tom Bed Warsu, mi tady nadávají. Porty blbec, máte pravdu, to musíte... dáme si tady navod pořádního Bed Warsera. Takže Porty, co tutorial, uděláš jako tutorial první? Tutorial Bed Warsem. Co uděláš jako první, když dostaneš Bricky a Iron, tak schválně, říkej. Bricky a Iron? Mhm. Já nevím, tak koupím si bloky. Jeden Iron a 12 Bricků, co uděláš? Tak já nevím, koupím si brnění obyčejný. Meč. A to v p***. Když máš jeden gold, jeden Iron, tak si koupíš meč, to si řekl dobře, ale když máš 12 těch Bricků, tak si koupíš mrazíčku a krumpáč. Ty bys mohl dělat toho, ty bys, teď jak, na tebe, jak mluvíš, tak úplně mluvíš jak ten villager, když jako mluv. Tak ne, mluv. Já si teda koupím normální brnění, takže to dám takhle třikrát. Prej. Špatně, něco, špatně, jsem... Porty. Co špatně? Nic, ale všechno špatně, Porty. You are now ticho, ty debil. Hele, můj gold, teda bronz, nebo železo, iron. Nini. Co se rychle, budeme se stavit do prostředu už, nebo co? Když se to staví, oni už jsou skoro tam, pod. A jo. Strašidlo se chtěli další Bed Warsy, natočil jsem je dlouho, takže budu rád, když to oceníte a dáte like. A pokud tady bude hodně lajků, tak natočím další díl, protože já jsem to přestal točit hlavně z toho důvodu, že někteří už o to prostě neměli zájem, tak jsem to přestal točit, protože já prostě ztratil zájem o toto točit, páč to ani nějak jako nebavilo už, ale teďkon... To víte, prostě dostal... no, Porty lama. No, to nikdo není nejlepší. Musím říct ale, že Porty to... No, tak teďka Porty ještě spadne dolů. Schválně. No. Aha. Zabij to! Já bych chtěl, ale... It's cheating, kamo! Já do ní mlátím, to nic neudělalo, to byl cheat. Já mě, pánové, reportněte to. To je to, až tady budete, jak to reportněte. Lomeno report. Dáme tam report 17 sportí. No jo, ať ti dám takový report, hele, ať ti tady dám report za to, že si givuješ VIPčko a budeš v hajzlu. No. Macko za prdačko, givačko, VIPčko. Macko tady má na rozdíl od nás obyčejných hráčů VIPčko. Říct, že ještě jednou? Mamka mu koupila. Co říkáte na to, kdyby jsem točil anglický videa? Hello, my name is Porty, welcome to other video, Bed Wars. Hello, Porty is nic netuší. Nahrávat Bed Wars, like, together, spolu. O, tady už pro mě jde... Proč jsem? Já jsem debil! Já jsem si znova koupil celou sadu brnění. Znova. Já jsem úplně blbej. Dej mi jedno brnění, prosím. Dělej pocit, ať tam celý. Dej mi ho, pojď. Ne, počkej, tady goldy, tady beru goldy letí. No, ne. No. Tak, danke. Ještě helmu tady máš. Ještě fefitfu, no. Ty máš svůj čepec, takže to nevadí. Čepec? to je můj tohle, Indiana Jones klobučík, bacha na mě. Ty máš svoji rybářskou hůčku. Co? Macko, hůkačko, ty vole. Hele, já jsem si koupil za gold pickaxe, vím, že to je kraminál v hinot. No, náhodou to kravinka není. No ale na začátku. Počkej, dej mi ten jeden gold, co tady vyjede, nebo vyjel. Tankeš. Ano, Macko, bere i z bow skill, nebo pojedeme na louka, až koukačka zakouká. Až koukačka zakouká, vykouřím ti kok. No, někdo mi píje na Facebooku, tak ty. Ale ne. It is v prdeli, máme v prdeli postel. Ty tam máš víc než jen postel. Macko, it is v prdeli, it is mi teď lamy, protože oni budou psát, že vy jste lamy, vy to neumíte hrát, vy jste lamy. Oh, já ho zabil. Proč se nesměješ? Because it's not funny. It's not funny, Porty, it's not funny. Tak jestli už jsem nerozesmál ani Macka, tak to jsem hodně bídně na tom. No to teda. Porty, koukej, tady jeden bod, ono skáka to všetko sem, hele, na to. My ještě zničíme aspoň jednu postel, pojď si pro bloky. Tam není logika, Porty jde prostě jen tak zabíjet. Hashtag to je jedno. Hashtag. Jebem na to, jebem. Na to! Ne!
Ne, tak. Ne. Hej, hashtag, ne, ne, ne. Nechám, Macko, pojď se sem stavit. Cože, kdo se sem staví? Ukaž svůj skill. Ne, já se tam zůstavit k těm modrým. Já tady sbírám furt ty věci, já jsem dal ultimate množička věcí určitě. Hej, já tady prostě dělám jako, že ty itemy se mi prostě kopírují do inventára prostě. Macko cheating, jako, jo, víte, jo, to prostě. Jo, já vím, ty to bukuješ, no. Jo, no, by the way, on má, Macko, takovou tu neviditelnou kill auru pro ty youtubery, já ji mám taky teda, jako vy to píšete, že mám kill auru, tak jako vy jste inženýři, jste agenti, tak. Inženýři! Vy jste agenti? Ty lidi, co píše... Agenti 2.0.2, ale čum, ne, teď nemluvím na vás všechny, ale koukni, ale poslouchej jednu věc, já jsem tě prostě zapil. A někdo tam napsal, že mám, někdo mi poslal fotky, že mám kill auru, a jak mlátím jinam, a jak tě hituju, a jak se koukám jinam, a dal tam takový úplně profesionální šipky v nějakým, vole, Android malování, nebo co to měl za iPhone, co mu koupila máma, nevím. Android malování. A normálně prej, že mám kill auru, hlavně když jsem to točil já, tak jsem se do něj trefoval a prej, já jsem mu napsal. Hele, koukni se na moje video, když si to, aby si viděl, že prostě jsem neměl fakt kill auru, a on napsal, já viděl, Mačko, promiň, a najednou za chvilku mi napíše. A za chvilku mi napíše, Porty, a já, no, ty máš kill auru. A znova. Aha. Hashtag, kde soudruzi z NDRu dali chybu, no? Schválně. Ojejda, so many modrášek, no já tady chcípnu, no Porty, mám jeden půl srdíčka, no voli, no tak jedna půl srdíčka. Takže jdeme na to. A jsem mrtvý, no uvidíš to, Porty, jsou šel solo akci, ty říkáš, že jdeš na modré a nikde si tam nebyl, voli. Nikde si tam nebyl. Tak si koukni, kde jsem. No, ty jsi někdy úplně v prdeli, věc, takže jo, koukám, no počkat, koukám, nesí, no, nesí. Wow, Porty, wow, to mi jako má pomoc. Co má být? To je soundtrack. Dan, dan, da, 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 dan, da, ne, protože to není špatně, musíme. La la la, tak ty máš kurva! Porty zabijou tě! Ne. Hej, what the f? Oni po mě střílí jak kulometem normálně tím lukem, ale. Bacha, na tebe, přijez do cesty, bacha, rychle, otoč se! Ne, na druhou stranu, Porty! Otoč se, ne, ty jsi, on je za tebou zelený, bacha, Porty! Porty, ty jsi kuku! Do prdele! Tak jsme další v aréně a jsme na aréně s názvem Old World, jej! To jsem ještě nenáčel, Macko, díky, jsi to řekl za mě a jdeme brát bronz. Projdeme brát, tak díky, já se tam nemůžu ani dostat kvůli tomu, jak jste tady tlustí všichni. No jo, koukám na tebe! Hej, to jde nějaký dole. Já tě vidím nahoře, já tě tam vidím. Ten tvůj peroxid. Ty vole. Ten je, tyjo, ten se povedl. Ty jsi jediná kočka, která se asi nebojí ony. Co ty víš, jestli se bojím vody? Tady si plaveš? Ani ne. Ne, dva roky. Dva roky jezdím bez nehoď. Sitrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný krok. A švat mi šumí pod skory, kličkují mezi výmolí. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, on pádí cestou, necestou. Před Davicích, pět v Davicích, plně před cestou, to steží, však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. A to všechno tak zpívám ve hudebce. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kopředu. Já už se z toho poseru. To víte, když se dneska chová normálně Porty, tak já dneska musím jako, víte, jako jít místo něho a dám cash. Macko, děkuji, že řekl, že se chovám normálně, to je normálně podstav. No, co to píš, to pod... Normálně jsem to na jezory chlupy po... Atak si blbec. Nebo na tebe. Hej, dláš si kozí. Zajeď, jako, nebudeš to... Macko, zdechnul! Ale kakáčky na teba.
Kasse, jo, tady mají dobrou kasu teda. Tady mají kasu směrem k MLG Pro 60 Quokescope. Oh shit. Quokescope. Quok. Hashtag máme rádi všichni Quokescope. Oh můj bože, nabram bože, porty tady. Bramolulíře, jde po mně pan Lukista, sakra, zhodil mě, tak to je fakt... Uděláme tady freestyle. Nevím jak v tvým světě, ale v mém světě je to jasný, řízek musí být osmažený a mastný. Tak koukaj, porty, zkoušíme, no. Reportis, koukaj na ty zeleňáky, teda v študňáky ve středu. Tvoje, oni všichni už mají luk, to není možné, ale to nepod... No, pokud kakáme na bávac, jako. Jdeme si jasně s jabkou, to už tady ty, no, tak to radši. No, dobrý, ty to nedaj. Dal jsem zde ochranný totem, Wow, porty, počkej, to jsi jako ty, jo? To jsi ty jako... to je ochranný totem. Jako vážně, proč tam ten kokos furt padá, ty bude prý stůl ty. Hele, co se mám koupit, Macko, prý tady nic nedělám, teď končí, můj se brátí, já už to vidím v těch komentářích lidí. Hele, ne, já si to koupím po druhý, hele, Macko, ty koupit meč, já nic nekoupím, jsi koko, hej, cože? Porty is nic nedělá. You are this is nadává. Já nevím, I don't umět anglicky. Adon, fuck with, who? Adolf, Hitler. You little stupid ass, míč. Rychle, musíme to všechno pozbírat a zabít všechny, jinak to nebude ono. Hashtag, zahrajme v Bed Wars po polsku. Rychle. Ovdě manečko, žomečky moje i mě z Karel Vodičák. A what the Karel Vodičák? Karel Vodičák. A dzisiaj si uděláme řidičák. Takže, na náš první řidičák budeme potřebovat tady autobusáka, tak, Dankeschön. Hele, nechci říkat, ale asi jsme v prdeli. V krdeli? Co ne. To kopeš? Tady je cesta. Tudy. You are have barák. Ah. Oni stejně trefujou mě, what the f? Mě taky trefili. Za mě už není Macko Gurmak, ale Macko Sheepmaker, ty vole. Porty umírá k makér, ty vole. Porty utírá. To je ale úplně na p***. Hajdi cenzurovat. Ty nebudeš femfurovat, ty fifufný. Ta fufný, fuj. VTH, babivka. What the huck? Hele, kdo to tady udělal tohle, fuj, to tady nemá být. Kde? Tady někdo pod ten můj penis dal blok a to se nesmí. Za to je ban. Čičis. Na Gome HD, na Survival Games, na všechno. Jo, tady stavím pevnost, pachra mě, tyjo, jsem dobrý, já jsem jak DJ Mato, tyjo. DJ Mato, jdeme na to. Porty snědl zaklínadlo. Vidíš hej, Porty, ty repíky? Hej, to jsou čipsy, kámo, oni mají wallhack nebo něco, já nevím. Wallhack. Hej, what the fuck, oni po mně nemají jak střílet. Oni mají wallhacky, Porty, pacha na to. La la la, la la la, la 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 la. Já si teď jdu zít Iron, ta da da, a ten hajzl by to steal nul. Pápču, hezky sdíl nul. Páslovce valaši, při betlémském salaši. Už to zpívat nebudu, já copyright dostanu. Ne, ty vole, do padl. Oh, tady nám někdo dává iron, super. Děkuju ti. To já tě neznám. Tak promiň, že mi neznáš, dobře, do porty, dobře. Macko, řekni ještě něco víc šokujícího. Já neděkoval to. To bylo jako vysoké zděšení. Ano, Macko. Zděšení. Já tě velmi chápu. Ty chápat mi, já nevěřit. Ano, a já tě chápu. Porty chápiň, ne porty o kuchyni, ale porty o chápině, tyjo. Chápině, what the porty fuck? O chropině. U porty o v kuchyni to přejmenu. Porty v kuchyni, hej, já jsem si, jak jsem byl teďka v Praze, koupil tu kuchařku, že vaříme levně a chutně z TV Nova za 50 korun. A oni to teďko, já mám ještě to s tím hruškou doma. Já si chtěl taky koupit hrušky, no, že ono to stalo 200 jako s hruškou. No, to s tím hruškou už ale nevydávají, protože hruška jako by se vysral na to. Ne, no jako nevydávají, ale furt to, oni, musím si říct, ale furt je to, se to prodává jako. No jasně. Každopádně. Proč to prodává, protože Láďa... Nebo to fakt, proč není postavený most do prostředka, my nemáme gold nic, a co teďko budem dělat, prostě já jdu stavit most do prostředka, a i když proti, i přesto, že umřu prostě. Co tady oni jakože staví u nás, koukej na to. To feti bude fíbit. To je přímo pro tebe, Porty. Ano, prdele, oh. Až tam, jo. Tak jo. Ty vole, oh. Takovej lakka.
kámo, že jsi nespadl. Da fut, co to tady je za hry? Koukej, to tady, to je tvoje. Oni jdou k nám, oni jdou k nám, oni jdou k nám, oni jdou k nám, oni nám ničijou cestu. To je špatně, macko. Nebo oni nám ničijou tu cestu. No protože já se chci dostat do prostředka, že to jsou šulini. Tahle hra bude asi trošku na další dobu, ty Já na ně seru, já se prostě jdu stavit a mi to jedno. Porty, a co ty a tvoje čtyřhodinová Annihilation? Vidíš to? Kdy to vystříháš? Já, cože to? S Marvexem. Jsem slyšel, že jste točili Annihilation 4 hodiny. No to jsme točili, ale asi tak před půl rokem. Aha, tak proto už vidím, že to nesestříháš. No já jsem to ani nesestříhal, myslím, že dokonce. No, já jsem z toho sestříhal jenom nejlepší scény, myslím, tak mám takový pocit. A to jsem taky ani neviděl. Vidíš to, Porte, ani to jsem neviděl, vidíš to? Myslím, že to bylo pátý Annihilation, nejsem si teďko jistý. Tak týfem nefitěl. No, že tady máme velký péro, ty vole. Mhm. Péro Wars. Velký penis pro Portyho. Cock Wars. Oh, shit. Hele jo, tak ten chceme stavit. Ty vole, ne, na mě nemáš do prdele, ty vole. Porty a jeho raging skills. Ale takhle mě nemůžu zabít, že ne? Ne, Porty, věř tomu a nezabijou tě, bacha. Porty, věř, běž a nezabiješ se, pokud budeš fesit. Porty, já dělám úplně, že the biggest základna in the world, jako tomu bys jako nefesil, ani bys tomu nevěřil. Prostě tomu bys se spodivil. You are must kecáš. You are must kecáš. Já nekecat, it's real, it's not prank, it's real. Oh shit, no tak nic. Oh shit! Já se krám jenom půl srdíčka, potřebuji rychle nějaký jídlo. Jídlo, jídlo! Nicht unterschlechtig. Já potřebuji jídlo. Tak se nájdeš. Potřebuji jídlo. Mekáč pomůže. What the fuck? Adam kýcha. Porty, špatná strana jdeš. Porty o kuchyně se pobliješ. Ne, Porty o kuchyně vaří dobře. Že jo, Porty. Že to nějak odládí hrušky. Že ne. Tyjo, bacha na to, oni už zabijou, tyjo. Ne. I have gold, I běžet domů! Ty teď umřít. Já si umřu, jak se asi zabiju, no. Tak to nedá smysl, ale... Wow, bože, já mám gold, co to tam máte za voleky? Pada pa pa pa, a mám takový pocit, že mám i na ten druhý nejlepší ten hluk. No jasně, že mám. Hluk? Hluk, no, ne hluk, ty. Já si šel hluk. To byl, jo. Modrý, dobré. Já furt stavím ten hrad, ty vole. Neříkej mi, vole. Já tady... Wow, co to bylo? Hej, what the fuck? Cože to jede tak rychle? To víš, no. To jdu zelení. Jeden červený jde, vole, po všech. Pada ta, já neradit. Porty. Hashtag make it lehčí. Běž nahoru a rozbij se i nahoře ze sklo, Porty. Pojď koukej. A tady můžeš snipojášňujkovat, jak chceš. Čekujeme, že... Hej, what the fuck, jak je mohl takhle trefit? Porty, koukej. Porty, rozbij tady dva bloky. Tady, jak jsem. Koukni, já jsem hnedka vedle tebe. Tak koukej, počkej. Tak už nic, už jsem mrtvej. Jsi byl tady, že jo, tady jsi to chtěl rozbít takhle. No něco, ne, trošku jinde. Já mám životu, já se najím. Já tady totiž dám tajný hrádeček. Až mě z toho bolí páreček. Tak. Hashtag vy rozbijet moje sklovy ničitele. Ahoj, Porty! To není Porty, ahoj. Někdo sem jde. Nejde ještě, ne. A mají k nám cestu, to určitě. Wow, jak jsi semka dostal, ty vole? Co to je? What the fuck? Wow, no, tak jsme mrtví, no. No tak to je super, ty! Ufám tady, fofofole. To je úžasný. Ufafný. To je by the way ironic. Já si představ tohle Xairovu hlas. No jafný, vole, nějaká meduza zakakaná, fujky na tebe, vole, skvíde. Asi koupím jebem... No!
Get rekt! Joj! Get rekt! Ne, já ne, ale tady další, vole. Ježiš, tady je nějaká modrá verliba, ty vole. Rektál, vole, nějakej. Hi. Počkej, do pavučiny s ním. Bacha, počkej, dej semka další, bacha. Oni i snic nekoping. No jak tady lezou ti, počkej, jak tady lezou při... Hele, já mám nápad, já možná si... Oni jináčí cesta mít? Počkej, co to je zase další skvít? Co? Aha, tak pěkný no, tak já utíkám pryč, voli. To tady můžem jebat. Co? What the fuck, jak? No, jak jsi sem dostali? Přitekli. Teda. No tak to je dobrý no. Přitekli, vole. Ty ještě žiješ? No já ještě žiju. O, tak já tě jdu ještě spektovat. Já jsem schovaný! Zabil jsem jednu. Tak nic. OK, no tak nic. No nicméně, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like. Vím, jsem lama zase, já to vím, ty vole. Jo, no, budu... vidíte to, on teďka měl kill auru, proto nikoho nezabil. No nicméně, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář, určitě se koukněte do popisu videa, máte tam macku v kanál, já se vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Ahoj.